Tělovýchovná jednota Sokol Kuřim má pravidelně cvičící nejmenší děti s rodiči. V březnu byl v kuřimské Sokolovně uspořádán maškarní karneval se sportovní tématikou. Nejen maminky, ale i tatínkové hravou formou se svými ratolestmi cvičili na kladině, na rýpstolech či lavičkách a dalších pohybových atrakcích. Svoje ratolesti si také přitom při těchto činnostech natáčeli na video nebo si je fotografovali, aby si odnesli zdejší příjemnou dopolední atmosféru domů. Všichni, kteří mají rádi děti, nejen ty svoje, měli posléze v kuřimské Sokolovně pocit, že rozhodně bez duše nepromarnili dopoledne. Pěkný den!